Koncem 60. let 20. století došlo v naší zemi k velkému rozmachu trampingu. I v Příboře vzniklo několik trampských osad. Trampové se setkávali v hospůdce za vodou. Tam zpívali, plánovali výlety a tam se rozhodli zorganizovat příborskou portu, což byla celostátní soutěž trampských a country skupin v Ústí nad Labem. Svou soutěž příborští trampové nazvali Pony Express. V loni uplynulo 50 let od prvního ročníku. Se musíme rád, až záleží hora, jež oblaků učí. 21. února 1971 proběhl první ročník Pony Expressu v Příboře. Soutěž country a folkových kapel se uskutečnila v tehdejší restauraci Za vodou. Další ročníky, a bylo jich celkem 6, už museli být v Domě kultury, dnes v Kulturním domě. Celkem se všech ročníků účastnilo 110 kapel s přibližně 500 muzikanty. Příborským trampům se tehdy podařil malý zázrak. A malý zázrak se jim podařil i letos. Po 50 letech jsme si řekli, že je třeba si to zopakovat, takže jsme udělali takové setkání 6 kapel, které hrály před 50 lety. Podmínkou je, že každý musí hrát aspoň jednu nebo dvě písničky, co hráli i před těmi 50 lety, což je sranda, ale všichni se toho zhostili výborně a vybrali jsme ty kapely, které hrály nejčastěji tady. A když mluvíme o zázraku, pak doslova a do písmene. Svědčí o tom výčet kapel, které se Pony Expressu po 50 letech účastnili. Tentokrát v restauraci U Žabáka ve Skotnici, kousek od Příbora. Kdo hrál a zpíval? Takže samozřejmě domácí kapela Malivaky, neboli Pervonici, to je vlastně tramská osada příborská. Pak tam je Krkavčí údolí, ti hrají pravidelně na všech portách a tak dále. Tady se zúčastnili asi 6 ročníků, které jsme pořádali. Potom momentálně hraje Příkop, to je kapela složená z hudebníků z Příbora z Kopřivnice. Ta je tady trošku na zaskok, i když tam jsou muzikanti, co před těmi 50 lety hráli a mají úspěch, jak slyšíš. A po přestávce budou hrát Poslední cestující, neboli Wells Fargo, ostravská skupina, která je pravidelně účastníkem zpívajících to tému port celostatních a tak dále. Ti hráli taky asi 5krát tady u nás. Po nich nastupuje Victoria. Ti dokonce 3krát vyhráli Pony Express a taky ostravská skupina z Poruby, výborné vokálně, perfektně hlasy. Už tehda oni byli dost staří, ale dneska ještě hrají, což je zázrak, že se dali dohromady, ale je to výborný. Pomohli si trošku s kamarádama z jiných osad a poslední to zakončí zase příborská skupina Garaž. Je to vlastně skupina Lelci, to je Roky Lukášek, který z Brachu a ještě s našima kamarádama hrával a teď mají nové seskupení. Kromě koncertování se hodně vzpomínalo. Celé to podhoubí a všichni ti organizátoři byli trampové a skauti, takže my jsme se znali jako z těch společných trampů a z potlachu a později pro ty začínající kapely, protože nám bylo 15 let, když jsme tady hráli poprvé, tak to byla taková příležitost si to zkusit na jevišti s mikrofonama a vůbec zažít celou takovou tu pospolitost, hraní až do rána, jako, protože jak skončil oficiální program, že tak se hrálo až do prvního vlaku, co jel ráno, a takže bylo to takové, jak když v pubertě všechno objevujete a všechno je takové báječné. A podívat se přišel i Milan Kaplan, známý jako organizátor moravské písničkářské a folkové scény, jako organizátor někdejšího ostravského hudebního festivalu Folkový kolotoč. Co ho na Pony Express přivedlo? Kamarádi, komunita, kouzlo. Muzika je až poslední. Dorazili pamětníci, starší lidé, ale i mladí. My jsme druhá generace vlastně těch pořadatelů, takže vlastně rodinné vztahy nebo i dětství naše. Protože jsme to vlastně ty písničky, sice ne 70. léta, ale 80. a 90. jsem je slyšel na chalupě. V sále se po celou dobu promítaly fotografie z původních ročníků. A jak na vzkříšeném Pony Expressu bylo? Perfektně, nádherně. No, to víte, vzpomínky neumírají. Je to super, kdyby to bylo furt, tak jako normálně, potkáte kamoše, je dobře. Jsou to zase lidi, kteří jsou teda samozřejmě o těch 50 let starší, většinu jich znám, je to strašně milé a příjemné setkání. Tyhle písničky známe, takže si to zpívám taky, je to fajn. A co organizátoři? No, já jsem v dnešní době už teďka totálně uspokojený, klidný,
ale nebylo to celou dobu tak dobré. Vznikají jako vždy nějaké problémy ze vším, no ale teď, když se to sešlo, rozjelo, ty kapely, jak vidím, že jsou spokojené, tak co si víc člověk může přát. Potkali jsme se tady fakt s některýma kamarádama, muzikantama opravdu třeba po těch 30, 40, 50 letech a všichni jsou nadšení, že jsme si vzpomněli, protože my jsme vlastně v té době 71, to bylo trošku zakazána v té době ta hudba a moc se nebyla propagovaná, nebyly ještě porty, nebyly nějaké velké festivaly, takže ten Příborský Pony Express patřil v té době opravdu k takovým perlíčkám jako na Severní Moravě. Jo. Takže atmosféra výborná, spokojení zatím všichni. Jo. Trampové opět bude na co vzpomínat.